Jdeš. Dobrý, jo? To vemu jenom od... Jsem zvědavá, jaký to bude mít. To od začátku. Nerozlaď to. To nějak sladím v písničce. 3, 4. Celý vesmír hoří mou touhou, touhou nekonečnou. Láskou má s myšlenkou pouhou. Tvedy to nepil tolik, ne? Teď zápasí má jediná. Nech mě stoupat za tebou. No srkal toho absinta, kretén. Poplujeme na prahu lásky. Lásky, Tam tě- která boří svět. Která je jak Už je konec? prožijeme Se někam přihlas, vole. Celá galaxie nám z dálky mává. Miliardy hvězd. Miliardy? Miliardy. Teď mi došel text. A už netuším, jak dál z toho já být mám. Děkuju. Bylo to výborný.